no, tak když půjdeš do Holavy a dáš tu požádáš o ruku. Kolikrát se ti někdo zeptal, jestli náhodou nejsi naštěstí? Ahoj, začíná Face to Face. Dneska jsem si sem pozval mladou sexy zpěvačku Evu Farnou. Podíváme se na její autogramiádu i na její koncert a ve finále nám speciálně pro vás ukáže svůj zadeček. Ahoj, Evo. Ahoj. Ještě bych si chtěl ze začátku upřesnit, ano. Co vlastně studuješ? Já studuju všeobecné gymnázium v Českém Těšině s polským jazykem vyučovacím 4. ročníku maturitním. Jsi prý poctivá studentka, že toho moc nezameškáš, je to pravda? Já jsem totiž zameškávala celé 3 roky, tak ten 4. už, jelikož se ta maturita blíží, tak se snažím samozřejmě chodit a doplňovat veškeré své prázdné buňky, a jakože jich hodně, tak toho času ve škole trávím hodně, no. A jak to, že to jde najednou, když to celé 4 roky nešlo? Protože vlastně, kdybych do té školy nemohla chodit, tak mi nepustí k maturitě. Individuální plán ve čtvrtáku byl trošku obtíž zařídit, takže... Takže tě donutili prostě. Mě prostě donutili, ale já i chci samozřejmě, nechci jakoby vidět titulky, Farna nedala maturitu, to bych... I když ono se to asi stejně stane, ale nechtěla bych to moc jako... Musíš si věřit a všechno se povede. My si teďka pustíme anketu, kde jsme se ptali, kam se Eva chystá po škole. Na vysokou ekonomickou? Já bych řekl nějakou zpěveckou. Právnickou? Právnickou? Na právnickou. Jo. Tak je, kam se chystají, bude to právnická, ekonomická? Tak jako jsem na matiku úplný tele, takže právnická. Budeš právnická. Právník teda, jo? Já bych chtěla přijít a říct, hele, autorský práva, prostě řešit to a pak poslat zlé lidi do vězení. A co, kdyby si jako advokát musela zastupovat nějaký grázly? No to byl problém. To je jediná věc, kterou řeším, že vlastně se člověk neřídí vlastním svědomím nebo vědomím, ale tím zákonem. Takže to mě trochu děsí, ale člověk to může vystudovat, dělat něco jiného, ale ten všeobecný přehled má a ten titul taky. Nebylo by lepší a jednodušší se na to vykašlat a dělat jenom muziku? Ne, protože tak kdykoliv může přestat ten hlas fungovat. A co pak budu dělat? Že? Bojí se o hlas. Bojím se o hlas. Jak se o ní staráš? Strašně piju, že vůbec nespím a vůbec kalím a beru drogy a všechno. Tak teď už je ti vlastně 18, že jo? Teď už se můžu říct naplno, že o 12 dělat normálně. Cokoliv. Jasně, dobrý, všechno byla sranda a my se teďka podíváme, jak Eva oslavila své 18. Jedinečným narozeninovým koncertem oslavila zpěvačka Eva Farná plnoletost a svým farnouškům naservírovala celou řadu hudebních lahůdek. Farnoušci se můžou těšit určitě na úplně nové úpravy některých písní, a to zejména písničky Bez tebe nebo Jaký to je. Zahraju i nový single vlastně, který ještě nikdy nezazněl, poněvadž jsme ho včera ve studiu dotočili a dneska je premiéra. A je tady vlastně všechno, co jsem si přála. Jsou tady ohně, je tady výtah, kouzelník, hosté, takže těším se na to. Těším se na to dneska, doufám, že Brno bude se mu to líbit. Farnoušci si koncert náležitě užívali, no a jako na každých narozeninách nechyběly dárky a gratulace. Tak hlavně to štěstí, zdraví. Ať se jí daří ve zpěvu, ať má hodně fanoušků, ať je taková pořád dobrá, jaká teďka je. Aby byla šťastná, zdravá a měla spoustu přátel. A ať má sobě jedničky na vysvědčení. Já jsem dostala krásný dárky od rodičů, od fanoušků, od kapely, takže já jich mám hrozně moc a bylo by to asi nadlouho, kdybych jim měla jmenovat. Bez tebe to zkouším. Všemi zbožňovaná Eva zůstává dál sama sebou a má úplně obyčejná přání obyčejných holek. Se mi to podaří, jak budu mít řidičák a konečně budu plně hodnotný dospělý člověk, který je nadšený z toho, že konečně může auto, jo, jako volant a řídit. Řidičák ovšem není jedinou metou, na kterou chce Eva dosáhnout. Čeká jí maturita a přijímačky na vysokou. Zatím jsem se ve škole neobjevila, řeknu to upřímně na rovinu. A po tomhle koncertu, což považuji za svůj největší projekt, potom, jak když vydáme to DVDčka, potom, co se vrátím z Ameriky, kam jedem na turné, tak sednu prostě a doufám, že tu maturitu udělám. Idol mnoha českých a polských teenagerů se za dospělou nepovažuje. Já se furt cítím stejně a o tom je vlastně ta nová písnička. Jmenuje se Sama sobě, je to o tom, že já se cítím furt stejně, ale lidi kolem jako už je, ale jestli 18 začínají brát jinak, začínají fungovat jiný normy, jiná pravidla a to mě trochu děsí. Ještě furt mám vidět, ještě nemám vrásky.
Eva neskrývá, že má velkou oporu v sympatickém zpěvákovi a herci Tomáši Klusovi. Ten z pracovních důvodů na koncert nedorazil. Já jsem s Tomášem, je mi strašně dobře a doufám, že spolu budeme ne co nejdéle, že spolu budeme navždy. Občas se tomu člověk nevyhne. Tomáš dorazí pak a povinně se budeme muset pustit divíčko. Pokud jste stejně jako Tomáš Klus brněnský koncert nestihli, můžete si narozeninovou show užít v teple vašich domovů z DVDčka. My se připojujeme k frontě gratulantů a přejeme Evě hodně štěstí ve škole i na silnicích. Evi, když jsme u těch narozenin, dostala si nějaký originální dárky? Já jsem dostala hrozně moc originálních dárků. Od fanoušku jsem dostala třeba portrét Johnnyho Deppa, kterého zbožňuju. Dostala jsem stojan vyrobený na mikrofon, dostala jsem od rodičů jsem dostala těšínský kroj slezský, který se nedá úplně koupit, je po mé prababičce. A proč jsi mě nepřišla dneska? Tak no to je až moc prestižní tady dneska, tak to bych, to si musela jsem si obvědět nějaký dobrý svetr. Jakože my nejsme tady prestižní, jo, na ne, ten no právě říkám, že ten kroj není dost prestižní. Jo, takhle, že se nebudu, tak to je v pořádku. Ne, jen mě to nenapadlo, jednoduše. Příště napište, ráda přijdu v kroji. Jak to tam probíhalo, teda nějaký alkohol, drogy, ty už ses přiznala, že vlastně se všem no, jedeš. No, jasně. Takže to bylo divoký konečně, jo, 18. Já jsem měla 6 oslav. Jednu jsem měla s kamarádama, kde jsem byla organizátorka, po druhé jsem měla s rodinou doma, třetí byla koncert v Polsku, čtvrtý byl s kapelou a pátý právě tenhle z Brna. S alkoholem nic, mě to jakoby nechutné, já jsem nečekala na 18, kdy jo, to tak konečně můžu oficiálně prostě si dát panáka. Je to nechutná, přiznám se, maximálně si dám třeba s rodičem a večer doma víno. A jelikož jsem zažraná do řízení, takže ten alkohol jako mě ani, fakt mě to neláká prostě. Tebe nebaví jaký ten stav, ten alkohol, jak ti pomáhá, já, že jsi nejlepší, nezničitelná, můžeš dělat, co chceš. Tak jakož jsem strašně egoistická osoba, tak si to myslím normálně, že pojď, jak to takže tak tomu vůbec jako nepotřebuješ nic takovýhle. Já když mám alkohol, tak strašně asi deprese, já nevím, já si to nevím představit. Ty jsi zmínila auto, jelikož teďka bylo 18, ne, nebo teďka jako nedávno samozřejmě, ale jak dlouho řídíš teda? Já mám řidičák asi měsíc a no, a ještě to auto teda budu. Jsi někdy zvládla, protože bydlíš daleko od sadí, jsi někdy zvládla tu trasu, je třeba Ostrava Praha sama? Ne, ještě ne, ale jela jsem na koncert jednou, asi 300 kilometrů jsem jela. A teda po mé, co to je, pravici? To přijdu patrně s tímhle Stěfou. Jsem byl manažer, takže že to prostě oči na stopkách a jako, hele, teďka víc pravový zlevo. Ale sama, jako to bych se bála, no. Máš to auto napsané na sebe? No já jakoby auto ještě nemám si, já mám objednaný, udělala jsem si konfiguraci na internetu, poslala jsem objednávku a překvapivě to nebude růžový autíčko, no, ale budu mít černý autíčko. No ale takže víš co, ještě kdyby to neměla napsat na sebe, tak funguje pořád osoba blízká, to znáš, ne? Že můžeš jezdit jak prase a nikdo to neodnese. To neznám, já ty zákony, já jsem právo ještě nejznám. Ach jo, a to se naučíš časem. My si teďka dáme videoklip o tebi Farný Monster High. A chodba pohasíná, svítíš jako černá lucerna, ne protože jsi jiná, protože jsi zhlídně nádherná, máš úsměv a styl a už tu hne krev žil, všem dech se uží, dech se uží, na nudu a stek si našla svůj legír ve svý kůži. Strašidelně svá. Monster, monster high, monster high, monster, monster high, koukej se a zraj, monster high, kde smutky umíráj. Monster high, monster high, monster, monster high, hodně ti mi kraj, monster high, kde smutky umíráj. Na srdce stěla a Franky tam mě pohltila celá. Vlčíce kloudy mě trása ještě víc, až z toho v noci vyju na měsíc. Laguna je luna hororu, Kyoto najed jako střela v únoru. A Tius má prostě styl, tak to jsou mi kostry, tým byl hodně ostrý, divnej. Ale to si snad i ty pojď s náma a je to ušitý. Oh, krásnej úsměv, pevnej zkus, každý by tě chtěl mít aspoň kus. Oči a šarm, teď jsi opravdová, drsná černá vdova, klukům schází slova. Řík usměv a styl a už tu hne krev žil a dech se uží, na školní vztek si našla svůj lék být ve svý kůži. Tohle v plánu mám. Monster, monster, high, monster.
Monster High, Monster, Monster High, koukej se a zraj, Monster High, kde smutky umíraj. Monster High, Monster High, Monster, Monster High, hodně divnej kraj, Monster High, kde smutky umíraj. Monster, Monster, chlad a stín, Monster, svátek bez květin, Monster, Monster, už je čas, zavřeš oči, budeš náš. Monster, Monster, chlad a stín, Monster, svátek bez květin, Monster, Monster, už je čas, zavřeš smutky umírá. Monster, Monster High, Monster High, Monster, Monster High, pojďme divnej kraj, Monster High, kde smutky umírá. Víme kudy, víme kam, přízrakem se taky staň. Víme kudy, víme kam, přízrakem se taky staň. My tě dostanem. A protože Eva nefrčí jenom tady v Čechách nebo na Slovensku, ale i v Polsku, tak by mě zajímalo, co tam pořád děláš. To znamená, že jako na nás kašleš, na Čechy nebo co? Ne, vůbec ne. Já jsem tam měla akorát turné v létě k desce a pak jsme dělali ten narozeninový koncert jeden v Čechách, jeden v Polsku a jinak jako koncertujem tam často. Vystupuje se ti tam tedy lépe než tady v Čechách? Tak ono to celkově funguje úplně jinak. Je to úplně jiný trh, je to větší trh. Klade se tam. Ne, nejde o peníze, jde o to, že se klade úplně jiný důraz na kulturu obecně. A to je na tom skvělé. Já jsem teďka měla koncert v Sanoku. V Polsku měla jsem 23 000 lidí. Prostě je to úplně jiný přístup. Každý koncert jezdíme se svou technikou, s obrovskou scénou a to je samozřejmě tím, že Česko je malý stát. Nevadí ti, že v Polsku jsou silně věřící všichni, takže tam už nebudeš moc jako vyvádět na pódu nějaký divoký scény. A... to vůbec ne, tak já jsem taky věřící, že jo? Takže akorát oni jsou katolíci, já jsem evangelička, ale naopak, jakoby já ani normálně nevyvádím, já nevím, jak jsi si to dělala srandu, ale naopak, i když chcete věřící země, tak naopak jde ta kontra, takže tam je hrozně třeba velký procent homosexuálů. Jsou tam zpěvačky, jako můžu vám pak ukázat, které jsou velice provokativní, nejen svým oblečením a chováním, takže naopak, když je to tak možná i někdy fanatické, tak zase ten protiklad je o to silnější. Dobře, já ti děkuju, vy vydržte, po pauze jsme zpátky, já jsem si zadal jméno Farná do hledače internetového, tak uvidíme, co nám bulvár nabídne. Tak my jsme zpátky u Face to Face, já a Eva Farná, teď je čas na dotazník, podívej se na mě už, prosím tě. Už se mám přestat smát? Můžeš se přestat smát, podívej se na mě, já jsem si zadal tvoje jméno do internetového vyhledávače. To Eva Farná nahá tyhle, ne? No, tak to tady mám taky, ale to teďka probírat ani úplně nechci. Jenom jestli by si mohla teda okomentovat ty věci, co mi vyskákaly na tom internetu, jo? Super. V klipu vyzývá Poláky, aby nezapřeli svou národnost. Ano, to je pravda. Já jsem podporovala kampaň Postav na Polskoš, což je, je to blbě napsaný samozřejmě titulek, ale jde o to, že já pocházím vlastně z národnostní menšiny, která žije v Česku a jsem Polka, hlásím se k tomu, tak vyzývám ostatní ty Poláky, aby se hlásili, protože od toho třeba závisí, jestli moje škola bude dál fungovat třeba. Plnoletá Eva Farná, Tomáše Kluse zbalila ona. No jasně. Ne, to bylo tak nějak vlastně vzájemný po tom moderování. Kašlu na umění, dělám to pro peníze. Ne, blbost, já jsem to řekla opačně přesně, že mě poslední dobou víc zajímá tvorba a dělání těch uměleckých věcí a prezentování se s kapelou, unplugged, jenom s klavírem tvořit, než já nevím, co je to dělat to pro peníze, no, tak vystupovat na nějakých VIP večericích třeba. Takže já naopak právě tíhnu spíš k tomu dělat fakt hudbu, než... Proto chci dělat ty práva, abych měla ty peníze, hudbu chci dělat pro radost. Eva Farná o plnoletosti, ještě dlouho zůstanu dítětem. No, já si myslím, že budu hodně dlouho dítě, jsem dítě a já jsem si totiž myslela, že z toho jsem tak šílená, nebo že prostě občas jsem fakt magor. Takže to je v té pubertě. A tím, že mi je už 18, tak jsem zjistila, že ono to je v povaze, což je docela jakoby smutné zjištění. A proto mám z toho trošku strach, ale jak bylo v Malým princi, prostě, že ty děti chodí přes ty kaluže a ty dospělí je obcházejí, tak já půjdu přes ty kaluže, no. Eva Farná, kine, mrkněte na ten velký zadek. A můžu ho ukázat? Prosím. Jo, tak tady na dvojku, jo. Hele, na dvojku, ukáž ho. Já, můžu to takhle zvrstit ze spoda, to je můj zadek. Jo, on je velký, já jsem na ně pyšná, já totiž mám ráda Jennifer Lopez a Beyoncé.
a myslím si, že chlap, já jsem holka z hor, takže já si myslím, že chlap má mít za co chytit a ne prostě hledat mezi kostma a kousek masa. Víš, co je na to dobrý, na to se říká ženská bez prdele, jak týden bez neděle. Asi takhle. Zpěvačka Eva Farná, hokejisti nejsou špatní. Ano, já jsem, jelikož Třinec prostě to teďka rozbil, úplně zabil, tak já jsem byla asi na 6 zápasech, vždycky jsem měla dokonce dres, tak jednou jsem zpívala i hymnu v Třinci, takže já jsem hrozně fandila a super. Já, když jsem, já jako v televizi to sledovat mě nebavilo úplně a tam naživo měl to úplně jinou atmosféru a obdivuju hrozně, jak ty lidi prostě dělají to, co umějí a to je správný. Šok. Eva Farná krade. Tak to nevím, kde to vzali, ale jelikož se mám dobře, jsem šťastná, zdravá a mám plnohodnotnou rodinu, tak a jsem věřící, tak nevím, proč bych měla porušovat přikázání a někde krást a co krást. Eva Farná ve 46 letech, rodina, manžel, možná děti. 40-26, ne? 46, asi ses někde představovala. Asi jo, já bych to chtěla dřív rozhodně teda. Jo. A chtěla bych mít manžela věrného, pak bych chtěla mít zdravé děti, 3, psa, bydlet někde úplně u lesa a jednou za víkendem, prostě na víkend jít hrát koncerty. Takový můj sen, být vlastně úplně klidný život. Eva Farná zničila půjčené šaty za 10 000 a odmítá je zaplatit. Ano, odmítla jsem je zaplatit, protože je to blbost. A protože když si něco půjčuju, tak to ověřuju, jestli jsem to zničila nebo ne. A to, že se v čistírně později možná něco někde v podšivce udělalo, tak je to jedna věc, ale už jsem dostala mnohokrát a vždycky jsem to zaplatila. A když někdo ze mě takhle tahá peníze, tak mi se mi to nelíbí prostě. A proto si ty věci kontroluju a vím, že se mi nezničila, tak jsem prostě řekla, že to platit nebudu a nebudu se smířovat s tím, že když lidi vědí, že Farná vydělává, tak z ní budou tahat prachy. Neříkej, že se musím bát, když máš zrovna strach. Žiješ svůj život v refrénech, já jsem po slokách. Neříkej, že mě dobře znáš, víš, co ráda mám. O něm svůj rock and roll a víc už nevnímám. Smíj se, snad to dokážeš, měj se rád. Smíkem tím mi dokážeš víc, než se zdá. Žiješ svůj život ve plénech, já jsem po slokách. Neříkej, že dobře znáš, víš, co ráda mám. Mám jen svůj rock and roll a víc už nevnímám. Smíj se, snad to dokážeš, měj se rád. Smíkem ti mi dokážeš víc, než se zná. Smíkem tím tě přepojí víc, nemusíš smíkem svůj.
yep, yep, yep. My jsme ve finále Face to Face, se mnou je tady dneska Eva Farná. Ty jsi ani nevěděla, co já ti tady různě dělám za zádama, ale to vůbec nevadí. Takový rozverný díl, ty to máš tak ráda, viď? Je něco, po čem toužíš, nebo něco, co bys chtěla vyzkoušet, teď třeba ve volném čase, nebo takhle? No, já mám hrozně moc jako věcí, které bych chtěla vyzkoušet. Tak se poděl. Já jsem třeba dostala od kapely k narozeninám zážitek paintball, tak třeba ten paintball bych chtěla. Chtěla bych si jednou zahrát v divadle. Hrozně jako moc věcí. Třeba i popelářku bych chtěla zkusit. Ale popelářku bys nechtěla zkusit. Chtěla, jak vždycky tam jezdí, sedí vzadu na tom autu, to je super. Aha. Máš nějaký koníček? Mám, třeba zpívání, je docela baví. Ne, to jsem chtěla zrovna říct, mi tohle co ale neříkáš. Tanec mě baví hodně. Dokonce jsem teďka začala i tančit. Pak baví mě dělání fotek. Ještě zpátky k tomu tančení, kdyby ti přišla nabídka do Stardance, šla by si tančit? Mně přišla nabídka do Stardance, respektive nevím, jestli českého, ale polského určitě. Poláci, furt je to normální. A já jsem nemohla kvůli škole, no. Ono to je časově náročné. Ale šla by si teda. Šla bych, protože bych konečně zhubla, neměla bych ten velký zadek, že jo. Když si říká, ti to nevadí, ne? No mě to nevadí, ale lidem to vadí. A na lidi se vys***. To focení teda. Focení mě baví, baví mě samozřejmě potkávání se s kamarádama. Jsem velký kinoman, takže filmy, všechno, co se týká filmů. Dokážeš si z internetu stáhnout na černo nějaký film, který tady... Ne, to neumím vlastně ani. Já mám problém, když mě něco posílají v mailu, abych to otevřela. Nějaké FTP se musela stahovat, vůbec nevím, co to, jak to funguje. Takže já mám s tím problém. Takže jako počítač vůbec ne. Používáš teda sociální sítě nějaký, komunikuješ s fanouškama přímo ty nebo manažerka tvoje? Ne, já právě mám přímo Facebook, kde jsem fakt úplně závislá na tom. Mám tam 160 tisíc fanoušků a jim píšu pořád. A jsem vlastně online, no. Už mě za to spíš jako vždycky přijde můj manažer, říká, hele, a už jako běž spát, už nepiš, jo, ještě tohle, já musím prostě čeknout, takže Facebook používám, ačkoliv si myslím, že je to svinstvo virtuální, tak bohužel to moje neřest, no. Já ti děkuji, že jsi přišla. Já moc krát děkuji. O tobě dozvěděli něco nového, to byla Eva Farná. Děkuji vám, mějte se krásně a smějte se, život je krásný, keep smiling a všechno. Eva se s vámi hezky rozloučila, rozloučím se ještě já, sledujte Face to Face a vidíme se zase příště, ahoj. No tak vypůjdeš do hola. A dátu požádáš o ruku. Kolikrát se tě někdo zeptal, jestli náhodou nejsi na hodu.